Mládě zatím neumí pořádně létat. A teď je z něj sedící cíl pro jakéhokoliv predátora. Nebo samce kolibříka. Tenhle sameček si hledá nové území. Zažene ostatní samečky, které uvidí. I ty nedospělé. Matka má práci se sháněním potravy. Sameček pokládá odloučené mládě za protivníka. A útočí. Je vytrvalý. Mládě se drží vší silou. Krátká přestávka. Mládě odletělo do bezpečí. Ale sameček útočí znovu. Mláděti se podařilo dostat na kámen na břehu. Potřebuje svou matku, která by útočníka zahnala. Konečně mu přiletěla na pomoc a přinesla sebou i něco k snědku. Dospělý sameček se bude muset poohlédnout po jiném území. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.